No nádherný, to čas na vstávání. Takže čau lidi, tady Erex, já vás vítám u dalšího videjka a aktuálně jsem na cestě na Petrov, ačkoliv bych vlastně vůbec jít nemusel. Šel jsem sem karosel jenom proto, abych si mohl natočit úvod videjka s takovým nějakým výhledem tady a hlavně, aby tady nikdo nebyl, o to mě šlo, což teďka ráno není tak těžký splnit, ale stejně na většině míst už někdo je, přece jen jsou na hlaváku v Brně, že jo. Takže jo, a dneska se opět jde na forfishing a tady budu čekat na Mikyho teďka, asi si půjdu koupit klasicky náš kočičí burger a pak pojedeme tentokrát autobusem do Prahy, takže uvidíme se, až budu mít burger. Bro, tak kočičí burger nebude. Ale koho pak to tady vidím? Zdravím lidičky. zdravím. Ty máš, proč ty máš teplou ruku a já ne do prdele, zasraná. Že jsem jel autem, možná. Dobrý, a teď už jdeme. Okay. Tak, Mikyho ho právě potkalo největší životní zklamání. Neboj, proč jsi mi to udělal? Je to strašné. Prostě nic dalšího už se nám stát nemohlo. Proč, Kubo, proč? Hele, zase naše klasika, víš jak. Počkej, co to je? No, hodím to tam. Jestli mi to nevezme. Děkujeme. No, nádhera. Dobrý, já jsem. Tak, ty jsi ready? Já ne. Ne, já jsem. Nákup. Za kartou, easyček. Existuje tady něco jako šalinkarta? Zaručeně, ale nevím, jestli se tomu úplně týká šalinkarta. Kámo, no, letej, já moja kartu vyliká. Mám pocit, že ty záběry budou úplně stejný jako předtím, nevadí. Počkej, potřebuji epický záběr. Easy. Až to? Dámy a pánové. Vycházíme stejným východem. Jako minule. A jsme v Praze. A mě tady zase budou vlát vlastně, to mě těší. No, tak jsme už toho načinčili. No nic, tak pokračujeme směr PVA Expo. Šíš. Neříkám nic? Hej, je to tady velké. Tak stokrát větší než minule. Dámy a pánové, pojďme si představit naše oblíbené navijáky z Francie, myslím. vůbec netuším. Máme naviják za 1500 a podíváme se, co francouzská za 1500 může nabídnout. Ten chod je opravdu zajímavý. Jinak jakože dá se to, kdo ho má, tak si myslím, že neprohloubil. Jde to, ten chod je takový méně hladký, než bych jako... Jde to, ale co je to? No, asi tak. Říkal jsem, že už je nenajdem. Dámy a pánové, jsou tady zase rakev, je to jasný. Ale má to kamo, má to ty snaggears, jako aj větší. Ale nemá to ani citlivost, čum na to. Hlasitost, jako volume, tón jako tón a sensitiv tady nikde není. Nešel bych do nich tak jako tak, bez kufříku, jako bez ničeho. Já bych potřeboval tuhle. To by stalo kamo 4 kila, no jako měl bych na to, kdyby si to chtěl koupit, bych na to měl. Úplně v pohodě a jinče bych si koupil ještě potom ten stojel. To tady projdeme a uvidíme nějak. Jo, jakože ještě to tady uvidíme fucking hodně, takže já nic nebudu kupovat. Tady se z toho stává víc nostalgický procházení. Protože jsme našli náš oblíbený stránek, kde nám naposledy věnovali AKčka. A zde máme něco, co bych potřeboval já. Já mám tady tu a jednoho krásného dne si to pořídím. Tady triliarda stánků, prostě triliarda a Mikey má vždycky prostě tendenci jít si prohlížet, maďarský naviják. To je nejlepší věc. Já nechápu. Mikey právě něco objevil a já jsem ještě neusoudil podle jeho ksichtu. Kámo, je to asi ten nejhorší chod navijáků za poslední 15 let, který ani nežiju, co jsem kdy viděl. Darek si otestuj to. Co na to říkáš? Držel jsi v ruce o mikro. On ze začátku taky byl hladký, ale tohle se jako... Mám pocit, že v ten moment, kdy jsem ho rozbil, tak jel podobně. 8Kčko oproti tomuhle to je jak nebe a bude, vole. Já mám pánové, jako věc, kterou si koupil, tak pravděpodobně budou takové cvočky, aby se mohlo ty výpáky velice lehce svakávat stojanu. A potom se ještě koupím to má pěkné svítící swingry. To zní jako plán, já zatím nekupuju nic. Nicméně teďka se jdeme teda konečně podívat na ty Soniky a ty nejzajímavější věci. Takže buďte s námi a natahujte očka. Tam my už jdeme.
tady už jsou věci, které mě zajímají netýkám. Gratuluji. To jsou SKS, to jsou jedny z těch nejlevnějších od Soniku. Kolik stojí? Čeče to, kdybych věděl, nevím. Já si budu potizovat pravděpodobně Gizma, takže tohle to se mě netýká. Mě ještě zajímají extraktory. Kámo, yes. Ještě řekni, že bys tohle nechtěl. To je za prut, kámo. To je ten extraktor. To je ten, co si chceš koupit. Jo. Wow. Kámo, představ si, že prostě s tímhle zajdeš po škole na mlaskačku. Protože je dost v pohodě. Ty očka jsou extrémně maličky. Je tvrdý a i celkem, to je prostě super. Je dost. A to je kolik myslím, že bude víc trošku. To je 3 litra. Za mě jako absolutně úžasný prut a budu si ho potizovat, o tom žádná. Za kolik ho tady mají? No, za dost. Za 2. Za 2, to je klasická cena. Za 2. Jste tady na točit to. Máte nějaký dobrý YouTube kanál? Mám. Tak, dobrý, to je dost. Tady něco učíte, tak... Bychom asi od něj bude potřebovali. Jaká je cena hledě, když máte? Máme tady veletržní akci. 2000 míň. Tak to je já osobně chytám na Gizmo. No, a ty jsou teda jako, jsou někde dál, jsou minimalistický, je to, ale je to taky, tady koupíte hlásič s příposlechem fakulty na Gizmo si koupíte jedno. Já vím, ale do těch Gizem jsem chtěl jít já teďka. A tak mě asi trošku bude zajímat váš názor. Je to super. Myslíte, že za tu cenu se vyplatí? Já můžu udělat jedno jediný, že vám ukážu fotku, na co chytám. A to je prostě jediný, co vám musí jako klukům stačit, že jo? GoPročko. Taky natáčíte něco? Jo. Fish hook. Nicméně takhle vypadají ty gizma, jo? Jo. Tady je nemáte asi. Máme. Jo. My musíme právě se tady vypnout, to bylo asi náš cíle. Už v rámci té sady to má tady ten kryt, protože tam vidíte ty trimry, co jsou tam, jo, které ovládají hlasitost, senzitivitu a tón, tak jsou jemný a je potřeba je chránit. Já osobně používám pořád ten kryt na to, protože opravdu se nechci zničit. Se mi to líbí, je to neskutečně minimalistická záležitost. Aha. Já mám, co mám proti, tak já mám dominátory, jo, mám 3 libráky, 3 metráky, to znamená už to samo o sobě je relativně minimalistický chytání. Přes den, jo. Ten záběr jde spíš slyšet, než vidět. Přiznám se, že tady ty uši, co tam jsou, nejsou úplně super. Když svítí hodně slunce, vůbec nepoznáte na těch uších, jestli je záběr. Aha. Ale poznáte to podle hlasu, podle toho, že vám ten odposlech v kapsi jako brní a tak dále a tak dále. Takže jako, to je všechno super. Ale v noci, když tady ryba zabere, tak je to paráda. Já ho mám sám prostě půl roku. Chodím s ním k vodě a chytali fakt -4, -5 a fungovali. To je taky důležité. Že prostě také nějakým způsobem to tam prostě bylo. Doporučuji bych. Je to drahé, ale je to dobré. Tak jo, děkujeme. Tak super. Děkujeme. Kritizujte to. Děkujeme. Tak zatím naschle. Tak jo, dámy a pánové, právě se tady koukáme na Instagram Ničmanky a já nemůžu přiblížit, protože držím oběma rukama něco. A tady tohle fialový, jo, teďka vidíte strom, super, to mě těší. A tamto fialový uprostřed je pan Mikisla. Takže, jo, jsme na storce Ničmanky. Jak pak se chávuje? Chálka, dobrota. Taky mám, ale já natáčím jako kokot místo toho, abych jedl. Tak a už jsme dochálovali, jsme zpátky. A Miky se rozhodl, že chce zkusit nějaký splash bites s nás. Zkusit spíš jako ovonět, nebo no. Co to říká česky. Máme nějaké první gaftersky kokosové. Musím říct, že ta voně není vůbec špatná. Není tady zase tak umělý. Okay. Parek si zkouší. Je to určitě jako lepší, ty maďarský. Jako, furt je to umělý, ale to je proto, že je to kokos. Asi z kokosu většinou nikdy moc nic necítí. Že je to furt lepší, ty maďarský vály, to co tam bude. Kukuřice. Má hodně sladká kukuřice, to podle mě. Všechno takový sladký. Hodně na sladit, co tady máme dál. Česnek a vyšeň. Jo. Tak tady cítím absolutně jen tu vyšeň. To jsou regulárně nástrahy, co svítí pod UVčkem. Jo.
hodně zbytečný. Ale je to super podle mě, jako na přilákání zákazníků. Nic, za mě asi zase můžeme pokračovat. Můžeme vidět, jak tady velice pracně zamutává tam ten pán v těch hnusných teniskách. Už tam dává dolů nějaké věcičky, teď to dává nahoru, vypadá to jak nějaká Kaťuša, která bude brzo střílet na svůj cíl. Dá pan to přidržel, vypadá to, že to spadne, ale nakonec to nějak vládl. Hrůza, nedá se na to koukat. A teď už se na to dá dívat. Teď už by to šlo. Dámy a pánové, tady vidíme Arexe, jak si pravděpodobně vybírá svůj nový prut. A je velice zahraný do toho, aby se podíval, jaká byla jeho původní cena, protože si nejsi jistý, jestli se mu to vyplatí. Jdeme se podívat, jaký bude konečný verdikt. Opět se to můžu sehat vedle. Nejde mi to zaostřit, nevím, jak se to dělá, právě pro mě takhle. Jo? Už jsem to zaostřil. Co na to říkáš, Alexi? Že jo, můžu sehnat o 500 levnějc a přemýšlet. Miky to tady dlouho hledal, má tady jednoznačné hodnocení pro tenhle obchod. Je tady tak hezky skrytej a kámo, máme tady polovinku za 50 korun a máme po kapse. Mám. Já jsem třeba koupil kámo tady perník, tady to bylo za 10 a tady to bylo za 50. Kámo to prostě nepochopíš, sice je to absolutně no name, ale mně je to jedno, prostě je to polovinka za fucking 50 korun. Takže myslíš, že tak to bude dobrý? Hele, můžeš to testnout. Já si myslím, že na takovej ten náš feedřík na brněnský přehradě. To bude ideální. Pohodě. Ano, absolutně. Takže tak, no, tady prostě všechno totálně. Máš koupit ještě jeden. Většinou, když něčemu říkám, že je to no name, tak to reálně nemyslím doslova, ale tady to vzali na jiný level. Velký pozdravení pro všechny rybáře kanálu Arex Uvory. Ať vám to bere Petr zdar. Děkujeme moc krát. Tak jo, tak se mi čau. Tak snad se ještě někdy uvidíme. Děkujeme. Tak jo, tak se naskvěle. Tak pojďme lidi. Pojďte se mnou. Pojďte se mnou. Dámy a pánové, tady já jsem Michal. Zdravím Kačku. Kačka, hele, čo se týká? Ano, super. Tak jo. Asi stejně starý, ano, že jo? No, vypadá to tak. Já vás tady zdravím z mistryní světa v casting sportu. Je to tady Katka Marková, velká jak duší, tak srdcem, přesně tak. Katko, řekneš nám něco k tomu letošního profesionálu, jak se ti povedlo, jak se to tady líbí, jak je tady celková atmosféra. Ty bláho, tak zatím máme za sebou teprve druhý veletržní den. Myslím si, že to veliký nás teprve čeká právě jako v sobotu a dopoledne v neděli, ale já jsem nadšená, byla jsem tady už na podzim, ten profession byl na podzim o něco menší, byl jste tady taky, takže to můžete srovnat, ale já jsem jako nadšená, je tady spousta lidí, pořád jako někdo chybí, já si nemůžu stěžovat. A jste spokojená s výběrem místa, které vám tady pravděpodobně přidělil někdo, jste spokojená v té druhé ale? Samozřejmě by bylo jako příjemnější být v tom hlavním dění, ano. Ale chápu, že na ten svůj sport potřebuji obrovský prostor a chápu, že je potřeba tady ten prostor předat prodejcům, aby jako... A jak jste spokojená s mladými talenty, které jsem často rodiče vodí za cílem toho, aby si vyzkoušeli tento sport? Jste spokojená? Myslíte, že to má nějakou budoucnost, tato generace? Já jsem velký optimista a věřím, že tenhle sport má ještě pořád jako budoucnost a chodí sem spousta nadšených, úspěšných a talentovaných mladých rybářů, takže si vůbec nemůžu stěžovat. Opravdu velmi šikovní rybáři, mladí i dospělí, ale bohužel jako najdou se i tací, kteří to prvním zamotají a odcházejí s tím, že jim to jako nejde, že to nevzdávají, ale doufám, že převažují ty talentovaní a šikovní. Tak my držíme tady palce paní mistryni Katce Markové, já děkuju za rozhovor. Já ti taky děkuju a hlavně teď bychom se to mohli jít zkusit společně. Ne, dobře, dobrý nápad, pojďme na to. Zátěž na přesnost, což je tady ta zelená plachta. Na našem cíle je trval ten černý střed, ano. Zelený faktor, ano. Který má z 10 metrů divadlo vypadá podobně, což vypadá následovně. Já ti to opak ti předám, budu tak už do toho. Tady vidíme mistryni světa. Cíle je trval ten černý střed na plachtě. Je neumylná střelky. Je to opravdu vypadá ten zrůd, jako kdyby přirostl z ruce. Mírně se rozkruč, abys měl vás pálo. Super. Ideálně k úrovni navijáku.
speciální samolepky, které dostaví všichni, co se první. Není jich málo. Paráda. Není jich hodně, jsem málo. A to už není potom. OK. Tak jo. Takže budeš čestně nosit. Děkuju, jo, dejte mi to tady, ano. Na srdíčko, na srdíčko. Ano, děkuju. Tak. A všude budeš říkat, tak, že jsi tady byl a že se strafil jako na druhý pokus, to se povede málo. Tak super, tak tady to byla A já vám tady někde hodím Instagram. Děkuji, sledujte mě. Tak jo, okay. Tak moc děkujeme za rozhovor. No, tak děkuji. A pošlete mi to, čau. Tak jo, tak ahoj. Zatím naschle. Třeba zase na příštím Tourfishingu se uvidíme. Děkujeme, naschle. Tak jo, tak mějte, naschle. Tak jo, to bude pro dnešní videjko všechno, tady na potřetí jsme to konečně nějak zvládli. Právě jsme vyšli z veletrhu a nás již čeká jízda domů a vás konec tohohle z toho videa. Za mě, kdybych měl zhodnotit ten Tourfishing, tak určitě se dost povedl. Hodně bylo tady o moc víc expozicí než například minulý rok. Ano. Myslím, že jsme se to užili, potkali jsme tady dost známých lidí, které jsme normálně dokázali pokecat. A myslím, že jsme se tady užili, pokoukali jsme nové věci, pokecali a tak dále. OK, to zní jako názor. A můj názor je obdobný a tím pádem to bude vše pro dnešní videjko. Doufám, že se vám video, můžete sdílet, lajkovat, odebírat. Odebírejte a... Odebírat tak hlavně. Tady vám hodím Mikyho Instagram asi, pokud chceš. Jo, to bych mohl. Poprvé za celou dobu. Jo, že by. Když se to uvidí, tak třeba 300 lidí ten Instagram, ale tak to je jedno. Nevadí. No, takže jo, to bude vše, loučí se s váma Arex a u dalšího videjka zase, čau.